Dneska jsem podruhé vyzval na fotbalovou challenge Martina Hrabinu. Jo, ježiši! Ty to běž do děle, vole! Minule jsem bral výhru já, ale Martin mi to do dneška nezapomněl. Proto se dneska utkáme v 5 challenge, kde půjde úplně o všechno. Cože? Stejný hřiště, stejný podmínky, ale novej den a mnohem větší tlak. Proč? Jo! Ne! Ne! Bude dneska Martinovi stačit zkušenost z moravské první A třídy? Já mu to totiž rozhodně nehodlám nechat zadarmo. Ne! Ježiši Kriste! Jediná změna oproti předchozímu duelu je ta, že dnes všechny challenge budeme vykonávat slabší nohou. U mě je to levá, u Martina pravá. Let's go. Hoši, odveta, Martin Hrabina, Kid Ivan. Martin si přivez svýho golmana, takže dneska to není cinknutý v bráně z mý strany, je to cinknutý z Martinovy strany. Přesně, hoši. Chytá nám dneska Flavio, Marta s představou, v jednoduchosti, rychle. Flavio, hoši, narodil se v Itálii, bydlel v Itálii, umí úplně perfektní špagety, takže kdybyste chtěli, tak mi někdo napíšte, on vám uvaří takový bolognese, že to jste ještě neviděli. Podle mě dneska udělá bolognese z nás, protože víš proč? Jedeme stejný duel jako minule, ale celý video jedeme slabou nohou. Ty kráve, já jsem se toho byl! Ty jedeš pravou a já jedu levou, hoši. Ne, vole. Kámo, teď se ukáže komplexnost, tak to je nejhorší video, do čeho jsem se to zase obul. Jestli tě dědek zase přejede, jak minule, tak seš kamarádem. A umíš béčkem, jak si věříš béčkem? Kámo, věřím si dost 8 z 10. Já třeba fakt ne. Děkuju Adidasu, protože mi přišel záhadný balíček, tady to je official matchball na mistrovství světa v roce 2026 a já s tím dneska otvírám tady to video, jediná střela pravou. On tam není ten pičus. Dobrý, tohle je official matchball Trionda, já jsem mega zvědavý, jak se s ním bude hrát, protože jestli si pamatuješ ty Jabulányho, na to jsem jasně si pamatuju, a on si ho možná i pamatuje. Kámo, ten se kroutil jak klobása na grilu. A nevím, jestli bečkem vystřelíme, takže se bude kroutit. Pojďme si střihnout, začínáme penaltama. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Ježiši! Tak jo, já začnu, já to otevřu. Podle mě dá tak 3 z 10. V žádný fotbalový výzvě u mě na kanále rozhodně nesmí chybět klasický penalty. Každý z nás má 10 střel, tak uvidíme, komu to dneska sedne víc. Pojďme na to. Kámo, bečko. Dívej, levá na. 10 bečkem, to jsem nekopl za celý život. Nic, ale zdarec. Ne, není tam. Cože? No, to je ten dres Realu, že jo? Od koho máš? Od koho Mbambi. Hej, ne! A proč mi tohle nemůže napsat? Hoši, kdyby mi to napsal dopředu, tak se já nevím, včera jsem si dal trénink. Jako ano, jediná výhoda čpí v tom, že prostě jsem mu nenapsal, o co půjde, to je true. Kámo, ale dobrá! Ale minule si první hnedka svojí nohou silnou nedal. Ale jo, jakože šla k tyči, ale byl by tam asi, kdyby tam šel. Jako kámo, šlo to tam 2 pracovní dny, takže 1-1, kamaráde. No teďka už si trošku to. Kámo, ani, já jsem dneska jako... Úplně čistá hlava. Úplně čistá palice. No to uvidíme. Hej kámo, on je levák, on si to vymyslel, já chci, aby skopal pravou. Kámo, dneska ale mě bude tak bolet noha. Hoši, přísám bohu, že já tady opakuju 25 nebo 30 videí, že nikdo nedal 10 z 10. Kdybych náhodou dal dneska 10 z 10 levou nohou, tak aspoň dejte odběr. To jo, no, to si zasloužíš komentář možná. Počkám si. Ale jo! Dobrá! Nazdar! Mně se to fakt líbí. To je bez tlaku prostě. Já jsem míň bez tlaku než na tvých videích. Kámo, ty si kopnul 2 béčkem líp než minule. Jako jo, no. A ty taky. Ty jsi dal vínka úplně krásnou. Jako. Flavio, co je ale? Pojďme. Flavio, chytni mi něco. Pojďme Itálie. Cože? Hoši, po tomhletom už nemůžete pochybovat, že trochu ten fotbal jakoby umíme. A já se bojím, že si třeba ukopnu palec teďka, volá, skutálím se nebo něco. Podiv! Ty vole, 3 ze 3? Flavio bude nešťastný, protože ho tady 2 týpci vypráskají béčkem. Dívej, 4. nád, to už ti znova nevyjde pod to břevno. Ježiš, chytni mi to! Jo! Stabilita, hodně dobrý, zatím 4 ze 4. To je neuvěřitelný. Jsme dali Aňáčkem. Já jsem ho poslal na druhou, netrefím bránu, ty. A je to tady, jakmile začneš téct o jednu, tak je to konec. A tak víš co, já nejsem ten vítěz krajského přeboru, já jsem jenom A třída, takže to je... Hele, to tam musí být rozdíl, to tam musí aspoň být jedný penalty. Hlavně v tom bečku, no, levej back, to je jasný, že to máš nakopaný, vole. Ježiši Kriste, kámo, byl? Ale hezká. Nebo no, jo, prosím tě, Real Madrid, hoši, Real Madrid dres a už teď zkouš jaký věci, vole. To ne. A teďko, pojď, můžeš vyrovnat. Kámo. Já jsem chtěl panenku doprostřed, ale neumím to pravou, takže jsem to musel jenom tak Chytrost, 6. kop, pojď.
Hej, ty normálně máš, hej hoši, já fakt musím uznat, že Ivan mě v tomhle brutálně překvapuje, jako má kopací techniku Bčkem. Děkuju, podíváte na ně. Kámo, děkuju za uznání, protože trenéři z TikToku nemají rádi. No tak to, i ti lidi, co to píšou to komentář, já přísám, že bych vyzval jednoho po druhém bychom je vyzvali, kámo, zapla by se kamera, ti fréři by normálně překopali jenom tu síť, vole. Jo, no, dobrá, to je dobrá. Mimochodem k tomu, co jsi říkal, jo, tak v popisku videa je formulář, kde se můžete 18+ připojit do projektu a možná, ty vole, přemýšlím, že bych chtěl normálně i pozvat. Ty kráso, no, tak třeba když je porazím, víš co, tak... OK, fair. Když bude dneska win, jdeš do projektu, který bude ale pouze pro veřejnost. Nebude tam žádný jiný tvůrce, jenom já. OK, a Martin Hrabě. Takže okay. Můžete se tam přihlašovat a třeba se vidíme. Je to 5-5 7 kop, jo? 5-5 7 kop, no. Teďka nedáš. Kámo. Teďka to cítím. Na tohle už jsem starý. Mně nedošlo, že mohlo být 10 z 10, že jsem to odflak. Hej, toto byla špatně, tam kdyby šel, tak to je jasná chycená, no. Škodák by jí měl, takzvaně. No tak Škodák by jaký mohl jít na druhou, Kam, ale víš, jakou jsme dali vlastně Škodákovi výhodu z toho, jakoby furt chytá. On ví, on je úplně neuvěřitelný, my ho trénujeme, hoši. Jo, dobře, Itálie, vamos! První save, mám 8. kop, 6-6. Jo! Ne! Jo! No, víš, co je zajímavý, že minule jsme takhle kopali s Davidem Váchou a když on zavěsil, já jsem zavěsil. Když já jsem zavěsil, on zavěsil. A já jsem neměl nic stranu. Jo! Ne, dej mi tam tu pracku. Víš, jak by tam letěl Vitas, ten by tam letěl takhle, jak Pavel. To jo, no, to jo. Jo! Já jenom chci říct, jako jo, že kdybych teďka proměnil, tak je to 8 z 10. Podle mě moje maximum bylo 8 nebo 9 z 10 Bčkem. Nikdo tady nikdy nedal 10 z 10. Jakoby. Ačkem, sorry. Jo. Poslední kop. Musíš tam tu ručičku. Rozhýbej se, no. Musíš tam dát tu ručičku. Jo! Hoši, dneska i tak, ale 7 z 10. Dobrý jako to je famózní výkon na Bčko, sorry jako. Pojď mi, Flavio, ale. Antiamo. Jo! Teda Mantiago. Kámo, 8-7? 8-7. Čeho mě porazil? Normálně, on vymyslí disciplínu, která mi jde ze všeho nejméně. Jako sorry, ale 8 z 10 Bčkem. A ty taky, ale. 7 i 8 jako za mě top výkon. Nicméně, přátelé, posouváme na vápínko, dáme každý 5 kopů a uvidíme, co bude. Dlouhodobě u nás na e-shopu platí slevový kód ADSAST, který stačí zadat v košíku na e-shopu. Platí pro všechny objednávky obsahující iPhone, MacBook nebo iPad. Na e-shopu ale najdeš stovky kusů i dalšího zboží, jako jsou ochranná skla, kabely, kryty, adaptéry, sluchátka a další. Jabkolevně.cz. Odkaz najdeš v popisku. Míč klasicky postavíme na vápínko a střílíme přímo na bránu. Každý z nás má 10 pokusů a tady se ukáže, kdo se o slabší nohu jenom opírá a kdo ji ve skutečnosti opravdu trénoval. Takže jdeme na to, přátelé, já jenom chci říct, že tady to video je spíš tak jako pro vás, pro trenéry z TikToku, protože vám chci jako ukázat, že prostě jako něco málo umíme, že to není tak jako, že bychom si chodili kopnout za barákem o zeď, jo? Pro trenéry z TikToku, no jako já si kopu o zeď, ale jo, je to tak, jak říkáš. Flavio, chytaj mi něco, ale. Špagety, kámo. Jo, dobrý, tak to se mi to líbí. Trenéři z TikToku, pište to tam. Tak teď se možná ukáže, že to video je chyba a zůstane to úplně. Jo no. Ne, to bude padat, kámo, neboj se nic. Dobrá. Kámo, nebude to vůbec jednoduchý nebude, dát. No, nebude. Ale mířím jakoby jasně. Kámo, ale jako máš tam ten směr, jestli nemíříš na tam tu tyčku. Jako mířím tamhle celou dobu. Pojď, aspoň jeden. To je moc. Beru zpět asi, můj claim. Já mu říkám aspoň jeden, ale ať to nedává, já chci do toho videa, takže. Nic, vole. To ne. No nic! Flavio! Kámo, trošku. Kámo, jsem na tebe extrémně zvědavý, honestly. Jako já na sebe trochu taky. No, tak to bylo hrozný. A jsme u toho, ale dobrý kop. Ty pičo, tak to je sorry, toho šipíp, to bylo strašný, počkej. Sorry, už on se vám i omluvil normálně, to byste měli ocenit. Já nemluvím zprostě, já jsem hodný kluk, já jsem hodný kluk z Moravy. To je fakt těžký, no, z toho vápna. A hlavně dobrý, ne, bez výmluv. No, ale jako není to špatný, nejsou to špatný kopy, jako upřímně. Jako jsou, musím dát taky poslední. Tak jak, stejně jak ty. Jo, ježiši! Flavio tam nalítnul, dobře ty vole, tam uragán. Nic hoši, máme tady jenom jeden gól, dáme ještě 5 každý. Okay, ještě 5, tak je to 10 kopů. Tak si věříš druhou sérii? Druhou sérii si věřím minimálně na 2.
To ti říkám. Uvidíme, postav si tak. Jestli Flavio, ty vole, nepřiletí jak Jimmy Uragan, ty vole. Gianluigi Buffon, a jemu tak přezdívali v Itálii ještě, když býval. Fakt? Jo. Mě přezdívali Cristiano Ronaldo. Jo, tak se ukáž. Víš, co udělal Roncek Buffonovi? No. Teda s Buffonem vlastně v bráně. S Buffonem v bráně, no. Dalších 5. Jo, dobrý. Aspoň mi ho rozchytáš. Tak pojďme na špičečky, tak, jak jsme se to učili v Muťkách pěkně akademie, tak. Dobrá. Hoši, tak toto bych neměla ani já, ani kdybych byl v té bráně. To by neměl ani Gianluigi Buffon, vole. Dobrý. Hej, ale fakt má ránu v té noze. To máš těch low kicků. No nic, jeden tam je, ten už je splněný. Petardy. Teď jdeme na pěkný, na hezkou takzvaně. Flavio. Hoši, já bych jenom chtěl říct, že já si dovezu golmana a ten golman hraje proti mně, vole. Ten golman dneska prostě je proti mně. Jako z tohoto jsem trošku smutný. Prostě, já jsem mu v autě říkám, kámo, já dneska fakt potřebuji vyhrát. A Fresh tam hodí sám. Flavio, nebuď špatný, stalo se to už asi 2krát Vaxovi ve videu. Já říkám, že se to stalo Vaxovi. U Vaxe to bylo horší, to bylo od hlavy. Od hlavu, no, to jsem viděl. 5. kop, vedu o 2. Jako toto byla insane série z tvojí strany, to jako uznávám. No ty až víc gólů prostě Bčkem než vším ostatním, to je úplně neuvěřitelný jako. No dívej! Ale kámo, cením, ta byla fakt pěkná. Hoši, to je škoda, toto měl být gól, ale ještě furt mám 4 pokusy. Jo, pojď ty. To je dobrá. Dobrý. Vidíš, ty mi dáš kvalitu a já ji musím kámo, zopakovat. to je to, co říkám, to je synchronizace. Ježiš, kámo, já bych se poslal, kdyby byla druhá taková. Mohl jsem, no. Jo. Toto už je dobré. To už je lepší, než jsem čekal. Flavio, kde seš, ale? Jo, ne. Dobrý. 11-10. Teď přijde ta chvíle, kdy se ukáže, jestli jsme úplný kopita, jako jo, anebo úplný, vole, skvělý. Takže ten tutač. Další challenge je samozřejmě náš starý dobrý two-touch. Golman nám vyhodí balon a my máme jeden dotek na zpracování a z druhého hnedka pálíme. Každý má 5 pokusů a počítá se každý přesný zásah. Tak pojď, nasl mi to. Ligovou, ty krávu. Kámo, dobře ale. To byl těžký dotek, že? To vůbec nevypadalo, že kopeš teďka slabou, jsem si říkal. Jo, to bylo jako, že... Co mě To je za pokus, kámo, to je za pokus. Jo, to je za pokus, já nechci další. Když to ujede třeba metříček za lajnu, to je malá kvalita ode mě, tolerujeme, pojďme. A já si můžu stopnout za Dčko, jenom to musím kopat v Dčku, OK. Děláš, jako bys někdy nebyl u mě ve videu. Pojď mi, hop. Dobrý touch. Bum, hezky. To je málo. Pojď poslední, já jsem si hecnout. Big players for the big moments, ježiš, teďka mám tlak. No, kámo, to je ta, co jsi chtěl. Ježiši! Big players for the big moments. 11-11? Remíza a teďka hoši 0 z 5 a je to pohoda, resetnuta. Kámo, ani ču. Dobrý. Dívej, dobrá. Můžeš rovnou jít? No, ale dobře nachystaná. Flavio, dobrý. Kámo, dobrý, tak jsem si to nachystal. To je těžký. To nemůže dát. Ne, ta byla brutálně těžká. Teď uznávám ale kvalitu hlavička, kde jsi to dal, no? Dobrá. Ano, je v Dčku, můžeš. Ty kráso. Toto ano, to máš nachystané, že to je daleko, no, daleko na to. Je to daleko, no. Dobrý míč. Těžký, ale jo, může. Poslední kop, kámo. Ježiš. Hej, ano, máš to hezky. Dobře, golman! S Martinem si budeme navzájem připravovat balony a bez žádného zpracování ihned z první pálíme do kasy. Hoši, z první krásná challenge, teď budou padat ty nejlepší fíky. Tak pojď. Jdeme na to. 1. Jo, podiv. A chytl jsem se první, to je to nejdůležitější. 2. Si děláš ne! Jsem myslel, že jde do brány. Já taky. Anglický počasí, kámo. The cold rainy night in co bychom pro vás neudělali? Ježiši. Dobrý. Jo. To je top.
Ty vole, dobře ty, kámo, jsem nečekal. Já taky ne. Pátá. Jo! Ty 3 z 5, 6. kop. Hoši, já do toho videa fakt chci. No já jsem se chytil, teďka musíme jet. 4 ze 6, 7. kop. Hoď. Ty čo to ty? Jo! Ono to má těžký, že on jakoby, ano, na ten skok jako chápu, no, těžká pozice. Uvidíš sám, po zemi k tyči a golman je, nech to tak. Ty vole, kámo. 6 z 9. To je dobrý. Co je? Tak pojď 10. Ne! 6 z 10, no. Hej, Mega ale mám dobrý. úplně okopaný pravý kotník, jak na to nejsem zvyklý. Kámo, to Uvidíš je nejhorší, to je nejhorší. Jo, jo. Hoši, první. Namažu ti to. Dobře! Dobře, to jsi netrefil ideálně, jako Ne, nebyla ne. špatně nachystaná, že? Byla dobře nachystaná, ale šel jsem do toho jak kus hovna. Tak pojď druhá. Jo! To je dobrý začátek. Vaši Mbappé se musí chytnout, jinak jako ho čeká hodně krušný čas potom. Je mi horko. Dobře! Vamos! Nítoši, začínám hrát. Dobře. Ale pojď mi tam jistějt. Nádech, výdech, Mbappé. Neva, nemůžeš každý den vyhrát. Víš, jak to je? Ježiš, poběž do piče. Hoši, tam se hledá, tam to doma člověku spadlo, kámo, na hlavu. No nic. Hop. Kámo, co je? Aj. Kámo, počkej, já ti chci nějak poradit nebo něco, chceš nějak pomoct? Kámo, tak tohle je Dobrý, fakt já jsem dobrý, posel. no. To je těma ponožkama, kámo. Kdybys měl to, normální fotbalové ponožky, tak to dopadne jinak. Nic, mám 4 kopy, teď tam pošlu 4 ze 4 a zdarec. Jo, to jsi říkali na začátku. Jestli cvičíš, běháš, hraješ fotbal nebo zkrátka obecně hodně sportuješ, chci ti doporučit tady ten fantastický drink od Vilgainu. Chlastáme ho skoro v každém videu. Je nabitý elektrolytama, díky kterým tvoje tělo při výkonných dnech zůstane perfektně hydratovaný. Drink stojí 45 korun a můžeš ho koupit na všech prodejnách Vilgainu nebo si ho objednat domů. Odkaz přímo na drink najdeš v popisku a právě teď můžeš využít slevu na 8% s kódem BOMBY8. Stačí to zadat do košíku. Jdeme pokračovat. Jo, dobrá, výborná. Jdu. Hop. Ne, Ono se to rozkákalo, no, no. se to ale- kámo mega rozkáče. Sorry. Tak pojď, dám ti ještě trošku. To musíš. To je málo, no. Nítoši, když to bude 17-13, ještě je to hratelný. Jako 17-12 máš hodně těžký. Poslední. Easy. Hop. Těžký, no. Těžká challenge. Kdo to vymyslel? Ale dobře, kámo. Kdo to Jako vymyslel? unavařil jsem to na sebe sám. Jo, no, to jo. Je to 17-12. Jako po tom Dčku nebo po té 2, prostě si řekl, hoši, to je, jak dal ty 3 a jako dobře říkám. Ale teďka si věřím trochu, věřím si. Mojí nejoblíbenější challenge jsou souboje. Postavíme se jeden na jednoho a uvidíme, kdo si dokáže najít cestu do kasy. Tady se ukáže síla, rychlost, přesnost, timing a i to, kdo bude mít možná o něco větší štěstí. Let's go! OK, první nájezd. Tak co vymotá mě Ivan? Kamu? Kope! Ty to běž do p***le, vole, 17-13, nazdar. Hej, tak to bylo neuvěřitelný, jako. Hoši, to bych ani já nekopl takhle levou, kámo. Jeden touch. No, jo, 2. Čas taky do střely, nechce. Ty kličky jsou těžké, protože já vím, že musíš na jednu nohu, no. Pojďme. 3. Ne! To bylo málo, no, to bylo málo. Málo. To bylo málo. Jsem se zbláznil, vole, co to dělám? Tak pojď čtvrtý. Ne. Ale hrej! Jasno, dívej. Ne, Ježiši Kriste! nedá! Ne, pušť to! Proč? Hoši, edity, raz, 2, 3 teď. Vůbec, Ale ne na to opovažte se na tom, někdo udělat TikTok edit. Kamo, já jsem to uchvátal jak kripl. Já jsem úplně doufal, že to nedáš. Tak pojď. Ne. Těžký, no. Hoď mi to, Ital.
Tak bude masterclass. Oši, to je hrozný, jak můžu jenom na tu jednu nohu. Ty jsi chtěl takhle. Oši, ale já jsem to měl kopnout tím bodem, já jsem říkal no dobrý, ne. To furt vyjde. Ne, to je z místa. Ne. Kdyby si ji trefil, tak tam mohla být. Poslední. Podle mě, Martel, když nebude ani jeden gól, tak si zasloužím ještě banánovici z rohu, no. Zasloužíš. Nic, já to v klidu uklidím. Ne, Čito, Flavio! Yes! Já jsem už chtěl dvě složky, ale hoši, za tohle kalmička, tohle je kdybych hrál za klub SK Střešovice a teďka dal góla, protože tady byl odraz. S tímhle golem nejsem zase tak happy jako ty. Furt je šance. Tahle challenge může rozhodnout celý video. Balón dáváme přímo do rohového oblouku a cílem je trefit bránu rovnou z rohu. Jestli proměním všech 5, beru domů remízu. Jestli ne, tak Martin odchází s výhrou. Jdeme na to. Tak Joši, čeká nás 5 banánů na závěr, takže Ivan ještě má šanci, ale mně stačí s klidnou hlavou, já nemusím, on musí, na něho je tlak, na mě není tlak a dívej, hnedka první si tam vykulím. Ne, to je Hoši, Připravil jsi mi rovnou na druhou stranu. no, toč se, jo! Ne! To je strašný jako, to je strašný. Kámo, furt jsem ve hře. Aspoň jeden, hoši, aspoň jeden a můžu jít slavit. Jo! Nic. Kámo, I'm still in the game. To je neuvěřitelný. To nikdy to nemůže dát, nikdy. Hoši, jestli Ivan dá Bčkem 5 z 5 rohlíků, banánů, jak to chceš nazvat, má u mě 3000. Tohle je sázka ode mě, protože já nevěřím tomu, že to je, jako je to možné. Ale hoši, 5krát po sobě, 3000 má u mě, pokud to zvládne, takže je to jenom na něm. Kámo, to je fakt těžký jako své. Já to jenom vidím, tak si z toho je blbě. Jsem zvědavej. Ty kráso! Kousek, no. Dobrá! Je tam? Cože? Trionda, hoši, official matchball. Tak se ukáž. Boční síť. Ale jeden tam je čestnej. Je to tak? A druhej. Dobrá, ale tyč. To je stejný jak já. Tak pojď. To je daleko. Je daleko. Nic, hoši, prohrál jsem tentokrát. Musím říct, že Martinovi se prostě dneska povedly ty z první. Tohle to byla poslední challenge, takže jestli si s Martinem máme dát trilogii, tak tady to video by mělo mít aspoň 10 000 lajků, nebo je to málo? Kámo, dáme. Pokud to lidi budou chtít vidět, je to 1:1, myslím si, že jako mezi námi je to fakt vyrovnané, takže... Dneska si mě smetl, kámo, gratuluju. Pokud to lidi budou chtít vidět. Gratuluju, máš klasicky u mě 2 na Velgainu. Děkuju moc. Sice máš svoje partnery, ale něco se ti bude určitě hodit. No to hodit. určitě ne, já jako podporu, to je kvalitní firma, takže určitě. Takže jestli byste chtěli odvetu, tady to video musí mít 10 000 lajků, odvetu vlastně do trojky a tam se rozhodne teda, kdo z nás je komplexnější. Možná tam dáme i nějaký challenge, které by byly nejenom kopy, které ještě nebyly a vy nám je můžete vymyslet. V popisku zároveň máte formulář, do kterého se můžete přihlásit, je to pro 18+, tentokrát bude jedno velký video, kam budete někteří z vás pozvaný. Ve kterém se možná uvidíte i se mnou. No určitě, protože si vyhrál dneska challenge, já se mě to slíbil. Takže hoď ten like pro 3. díl a samozřejmě Jabku levně, promokód ACAST na stavu 600 Kč pro všechny objednávky na 2000, iPhony, iMacy, iPady a tak dále. A kino.cz/KitIvan všechny Vlogin produkty, které já sám užívám. Let's go. Některý z nich je Marťas. Jasný. Díky moc, Zoši, zdar.